Kámoško, ona, víte, ona je jak John Coffey ze Zelené míle. Ona prostě vdechne tu bolest druhých. This must stop. All of us. You've kept this power to yourselves for so long because you fear it. I choose to embrace it. Taky už smáhnu na křesle, no. Zajímavé. Zajímavé. Doufám, že brzy už budu moct mít nejvyšší upgrade na... Já to dělám jenom, abych mohl mít lepší koště. Musíme ještě udělat ten Hogwarts Secret jeden. Pak už budeme mít poslední zkoušku. Is it true? Has someone completed the first three trials? Yes. It is, and I have. Did someone redeem three so Google $500 play cards? You must be Professor Bakar. I am. Pleased to meet you. The pensive memory I just witnessed. Was Isadora inhaling painful emotions? She was. I found it disturbing. But how did she gain power from it? How did she harness? Mě sere, že vyloženě máte vždycky na výběr, ale vůbec to nezmění nic. I hesitate to reveal the location of my pensive to someone who perhaps has yet to understand the responsibility of power. I can assure you, Professor, I do. In fact, what you don't yet know is that a dangerous Doctor called Ranrock has accessed the repository at Rookwood Castle. He has learned to harness the contents of it as a source of immense power. He plans to use that power against wizardkind. We have no time to waste. I see. Nonetheless, the knowledge you shall gain after you witness my memories is too valuable to share without further consideration. I shall require time to confer with the other keepers. Doufám, že to řeknete zítra svý milovaný na Valentína. To je prostě zkouška lásky. Zeptejte se zítra svého milovaného protějšku, zdali vám udělá kafíčko. A podle odpovědi poznáte, jestli ten vztah stojí za ovno, nebo je to keeper. Do konce života. Díky Lir Haeli za tu pajdičku. Dneska ještě zatím žádné tričko, jak ze Saba, tak ani z donatů. Ale to přijde, to přijde. Držím vám palce. Díky Lir, děkuju kamarádku. Díky moc, čiřme. Ranrock has been digging at locations tied to the five names he found in the journals of a goblin metalworker named Bragball. Five names? The Keepers and who else? Isadora Morganac? Precisely. That's how he's been one step ahead of us. Gringotts, the Tower, Rookwood Castle. If the Keepers won't tell you where the next trial is yet, I say we at least maintain a watch on Ranrock. Perhaps he'll lead us to more information. Perhaps. I hope to hear from Lodgok soon. I haven't heard anything since I learned. Zkusím aspoň mít klid na Ligu mistrů, když tak. And as you've probably guessed by now, your Polyjuice plan worked like a charm. I knew it would. Ano, ano. I may have done too good a to job. To je win-win situace. I had no idea he can't hold his fire whiskey. Líbilo by se vám, kdyby žena najednou projevila kvůli vám zájem ve fotbale a dívali by se s vámi? Kdyby jako vyloženě by se vás ptali pořád na nějaké otázky během toho, a kdo je tohle a co je tamto a co je offside a brali byste to, nebo jako preferujete fakt klídek bez žen u fotbálku? Čus, Lidhajery, čus, čus, skoro 34 už máme, odemklo nám to něco speciálního. Počkat, nevíte kde, jak se dostaneme zpátky do tého, co tady máme, bombarda, required bombardu mám, no. Uděláme asi nějaký vedlejšáky. Tady už je málo úkolů, než je poslední trial. Uděláme se do challenge. Challenge máme 66% pořád, ale questy. Potřebujeme 5 hlavních úkolů. To nevěřím, že je pak konec už. A potřebujeme kolik? 17 vedlejšáků. Musíme popojet s těmi vedlejšáky trošku, no. Nevěřím tomu, že už jenom 5 main questů. Tomu se mi nějak nechce věřit. Tam určitě budou ještě další. A nicméně... Potřebuju vědět. Asi je lepší, aby do toho kecala, než sledovala vedle ulici. Asi jo, no. Každopádně nevíte, kde byla... Nevíte, kde jsme byli v té ředitelně? Kde byla ta ředitelna přesně?
The Bell Tower Wing. Teďka tady máme nějaký vedlejšáček, History of Magic Class, a ten History of Magic Class, to může být zajímavý. Historie magie, ale nevíte, kde on měl, kde byla ta ředitelna? Ta ředitelna byla tady, ne, to je Astronomy Tower. Podle mě v tom Bell Tower, ne, tady taky ne. Nevíte, jak se dostanu do té ředitelny? Bude asi tady, The Grand Staircase, ne? Nebude to tady? Nevíte, kde je ředitelna? Hospital Wing, podle mě to bude tady, či? Nahoře, nejsem si jistý, ale... Jo, to je určitě tam, jak jsou ty trofeje, tak tam budou ty dveře. Jo. Největší věž? Ej, dával by to smysl, bráškom. Jo, jsme přímo tady. Jsme ještě opatrovíš, myslím, ale... Nevím, páč jsem tam nikdy nebyl. Super, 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 taky jsem nebyl v tvých kalhotech, ale vím, kde je máš. Já už jsem tam za sperou, borci. Takže tady akorát opatrovíš. Budeme mít třetí Hogwarts Secret. A to budeme mít hotovou další jednu kapitolu v challenge. Jednu celou výzvu, pánové. Počkej, jdu blbě, ne? Já už teď vyloženě jdu do tého pracovny, či? Ne, počkej, musím ještě výš. Musím ještě výš. Ne, tady už je pracovna. Ne, jsme správně. Tady vpravo je to. Prcni to tam, šéfe. Aha, to je hádanečka, jo? Ne, my to musíme odemknout všechno. To není hádanka, jenom to prostě všechno odemknem. Já už ve všem vidím komplikace prostě. Já jsem jednou Lavi ho potkal v pražském klubu. Jak jsme tam byli s Vojtou a Radovanem, slavili jsme narozeniny našeho kamaráda, tak tam zrovna byl. Tak tam zrovna byl Lavi. A lidi tam na něj řvali. Limberský, ty si hovado. To bylo v píku první řady Vyšehradu. Bylo magický. Pak tam přišel ještě Pavlásek, to byl top Prague experience. Bylo v 80s klubu na Dlouhý. Tak počkat, máme ten Hogwarts Secret, teda třetí. Máme to splněno. Mi mělo být ono, ne? Challenges. 67, ok, Exploration by to mělo být, ne? Yes, máme to tak, všechny Hogwarts Secrets máme. Tak, tady máme další broom. Dobré. Takže. Dáme si asi tu mapu, dáme si, jdeme na vedlejšáčky. Tady je History of Magic, to může být docela dobrý quest, jdeme tam. Musíme udělat ještě 17 vedlejšáků, když jich dneska uděláme třeba z 10, bude nám jich zítra zbývat jenom 7, jo? Plus, když dneska uděláme 10 vedlejšáků, všechny Merlinovy výzvy, zítra dokončíme hlavní dějovou linku, nějakých 7 vedlejšáků. No, uvidíme, hele, nebudeme radši. Ukáž, jaký to je level? Nevadí to ty učitelce, že ji tady vykrádám? Nebudeme radši předbíhat, ok? Třeba to vzdám dneska po 4 hodinách, protože se naseru na něco. Kdy bude ten Far Cry 5? To jsem nikdy nesliboval, ty vole. Nikdy jsem nesliboval Far Cry 5 na 100%, čtverku ano. A to jsem se slušně už omluvil. Slušně jsem se omluvil, že to vzdávám. Ale čtverka je prostě Pepeho bolest, sorry. Ale Far Cry 5 má dobrý vedlejšáky. Far Cry 5 upřímně má funny vedlejšáky. Danieli, díky za 2 měsíce mezi námi, děkuju za to rýsabečka. Tričko nepadlo, ale budeš tady mít aspoň funny emoty a pivíčko před Nikem i nadále 2. měsícem. Tady děkuju, šéfe. Zlatičko, udělej mi kafičko. Ty pičo, mě sereš. Já si svoje kafičko. Já teď prostě, když si poslechnu La Cosa Nostra, tak ten song miluju ještě více, protože mi to připomene, kolik peněz jste tady nechali. Děkuju Mikey za tu pajdičku. Není to o tom dostat svoje kafíčko, ale udělat Kotlárovi kafíčko. A teď ticho, jdeme se edukovat. Kámoško, klasický učitel na základce, který učil ještě za Komančů ve 60. letech. Díky Ivenzile za 100 byťáků, děkuju kamaráde, děkuju.
address the devastating effect it had on the wizard Millie. Jelej, vstávej! Throughout the many goblin battles, countless ty pičo, to je nuda. No nic, no, já jdu asi nahrát Candy Crush na mobilu, i to je zábavnější. Díky Ramaxíku za 100 bitů. Zdravíčko, šéfe, děkuju moc za tu podporu, pánové, děkuju. But history occurs outside the classroom, and look, jako seriózně, takový učitele jsme měli na základce. Ale jedna učitelka, který byl tak 70, prošla rakovinou štítný žlázy a ona mluvila asi takhle. Ty jajzle, je to Ned, bez nechtu, ve slově Ned, je nech, protože si řekneš bez nechtu, ne bez nechtu, jeden Ned. A doslova, ona nás neučila, ale ona učila vedle, ona učila Ačko, my jsme byli v Bčku a normálně šlo to kurva slyšet, šlo to slyšet. Dámy a pánové, to jsem já, Melichas. Čítská sousta. A i když nikdo trefil do nate, nikomu je neposlu. Toto je moje přiznání. Nevím, no, Pelixone, zeptáme se Satánky, která včera vyhrála a dneska už si to tričko claimnula. Satánko, mám pravdu? Už si claimla dneska tričko? Goblin Rebellion. To ser taky keci, Pelixon. Co pepelafuješ, Satanko, co pepelafuješ? Ano, tak, správně, napiš ano. Už je na cestě, přesně tak. To byla rychlost, co, Satanu? Děkuju, Pelixone. Bramboru znám? I know that name. Lord Gok said he was an ancestor of Ranrock. Ne, to nejsou vtípek z Matěrů, starou Pelixone. Nejsou stranu ze stranu Matěrů. Není tam nějaký skip spell? Notable historical figure. He's right nearby. Ty vole, on mi normálně, aha, já ho budu muset najít. Kámoško, skip, prosím. Musíme najít obraz? This is a centuries old likeness of Pangadon. Fearless mouse hunter and devoted study. Jdeme sem, tady určitě bude. A return to quest jde, avšak kámoško, doslova to je v té fialové části pořád ještě na minimapy. Co jim drbe? These bits of broom are all that's left of a witch called Celine Wartnoby. Sir Skagglethorpe the Heedless once challenged a mountain troll. To je zajímavý Dark Souls build, tohleto. Takovej jsem ještě nejel. Protože já jsem nejel ani jeden. Ježíš, Neri, pro boha, to ne. Zvony nefungují. Koho že máme najít? Kolik the field guide page for Grimbald belt? Field guide page? Kde je? Podle mě to bude... Kurva, kde je ten field guide page? Já to slyším jde napravo. Vlevo od dveří, já to slyším tady. Got him. Grimbald. Grimbald, to jméno už jsem někde slyšel. Chonkers, nejsi tady? Řekni mi ten lore o Grimbaldovi, Veftovi, prosím. I když Chonkers by to vypravil úplně stejně nudně. Já když jsem poprvé chlastal s Chonkersem v Praze po Rammstein koncertě, tak jsem poslouchal úplně to samé. To byl dvouhodinový Harry Potter talk. Kámoško, já mám field guide page, prosím tě. Standing in eternal but symbolic watch over the bell tower. Tady někde poblíž to neslyším. Tady někde vpravo. Tady to už neslyším, ale. A počká, tady je něco. Bude on.
chystáš si tady na nějaký koncert? Asi až Electric Man v dubnu, v baráku v Ostravě a pak asi až Rock for People. Já se kurva těším na rokáč. Ne, moje nejoblíbenější 4 dny v roce. Já se cítím jak hippiesák prostě, já to miluju. Tam chodím na HTI po kempu. A mám v piči. Jak jsi šukal? So beloved was he that even some goblins mourned his passing. Of course that did not bode well with the rest of the goblins, most of whom could not abide mourning the loss of a wizard. Pity goblins and wizards can't get along. True, but imagine how dull my lectures would be without goblin rebellions to discuss. History does tend to repeat. It is a series of patterns, a thought both. Ale já jsem v tom kempu probohatý. Já jsem v Chill Village. Students such as yourself will learn from it. Tak, skvělý vedlejšák, děkuju moc. To je přesně vedlejšák pro Potterheady a Sneakerheady. Jenom 16 vedlejšáků, skoro level 34, vamos. Vamos. Máš Aveda Kedavra? Ne, nemám Aveda Kedavra. Já vím, že vás moc vzrušuje Aveda Kedavra, protože to je zakázaný spell, po kterým umírají lidi a vy rádi vidíte umírat lidi, protože váš život je beznicotný, úplně zbytečný a proto máte aspoň radost toho, když se nedaří někomu jinému a nevadí vám ani, když umře kvůli zakázanému, neodpustitelnému spellu. Že? Který zároveň ještě svítí zeleně, což tomu dodává trošku speciality, protože žádný jiný spell není zelený, jenom ten zakázaný, což je zároveň divný kontrast, protože zelená znamená dobro, ale v tomto případě to znamená Aveda Kedavra, což možná v některých lidech, kteří nemají tolik sociálního cítění a empatii, evokuje právě něco dobrého ve zlu, což je zároveň velice zvláštní a nejspíše byste měli jít na kognitivní behaviorální terapii. Děkuju. Tak, dík. Po mně něco chce. Tak. Jdeme za Dickem. Ten možná budu mít nové místo pro zvířátka. Jej! Jej! Dicku, co pro mě máš? Další ohradu? Dej mi to. Hello, Dick. Professor Weasley said you had an idea. Indeed, Dick does. Deek knows that you want to learn about all sorts of beasts, and Deek recently heard rumors of a phoenix nest Fénixa. In a nearby mountain. A phoenix nest? I wonder if it belongs to Sem the phoenix na that he mentioned. The one Harlow and the poacher pack are after. Dilly, Deek avaka would not doubt it. If Deek has heard of it, surely the nasty poachers have as well. Už dlouho jsme nebyli v katakombách, ty vole, jo, no. Už dlouho jsme nezabili nějaký pajaky. Si půjdeme na ten vedlejšák. Well, I'd better go and rescue it then, hadn't I? I better go and rescue him. Tvoje máma je tak tlustá, že jsem si ji spletl za Gridem. Deek is not sure why, but Deek feels that saving a phoenix might help to make amends for what happened with Deek's prior master. Tvoje máma je jako má přítelkyně Barča. Taky jsem jí vojel včera třikrát. Bring it to the room where it will be safe. Dobré, no, já už to nechám. A ví to Barča? Neví. Ale jako prozradil jsem se, abych hodil super joke. Search for the cave. No ano, počkat, kdo to napsal? Už dlouho jsme nebyli v katakombách. Hold your horses, pyžamoví rytíři. Jdeme na to. Jdeme kurva na to. A tady máme další vedlejšáček, Phoenix Rising. Aha, to je ten, který máme. Dobrý. Já už se budu snažit moc nepřemýšlet. Jdeme chytit Fénixem. Please someone come and rescue me. Co včera jsem dala Rihanna za hity? Dala tu umbrelu, jak jsem chtěl? Počka, tady je Fénix, jo? Fénix Mountain Cave? Myslím, že Fénix je spíše někde nahoře, na nějakým Kilimanjaru, na nějakým Everestu a ne v jeskyni. On se bojí, my ho musíme zachránit právě z jeskyně, no. On je tady právě uvězněný. Dala Like a Diamond. Já miluju Shine Bright Like a Diamond, to je prostě můj motivační song po ránu. Vždycky se cítím spíše jako smaragd,
ale pak mi připomene, že bych se měl cítit jako diamant. A funguje to. Cítím se dneska jak diamantový krumpáč. Tak, vy jste v prdeli rychle, hoši. Lakičko. Marko Tlar by měl změnit přítelkyni, jinak se kafička nedočká. Tam mám já knápis, ty blázen. Tady někdo zkusil 16%, ne, kolik to je? To je 8% vlastně. To jsou odpíkeš, děkuji za 50, pan Kotlár by měl zmínit přítelkyni, jinak se kafíčka nedočká. Ale já si myslím, že jeho partnerka to prostě dělá stejně jako Barča se mnou. Prostě vidí, jak jsem líný a nechce to podporovat, tak prostě mě přinutí, abych si to kafíčko udělal sám. Děkuju, kocour Pikeš, děkuju strašně moc za tu pajdu a knápis, děkuju ty blázne, strašně moc za to 4 klíště. Nazdárek Melíšku, nazdárek pane knápis, děkuju strašně moc za takové numero a ještě za hezký pozdrav tomu. Hle, donate už prostě nic nechybí. Děkuju strašně moc, šéfe, děkuju. Děkuju, léčíte mě, čera jsem se na konci, včera jsem začal stream totálně nachcípanej, ale po té 8 nebo 9 hodinový šichtě jsem se cítil skvěle. Ale teď se zase cítím trošku nachřáplé, takže doufám, že zase odejdeme ve 4 ráno z tohoto streamu v dobré náladě a ve zdraví. Že si navzájem pomůžeme. Díky knapis, děkuju strašně moc za to 4 kilčo. Když dneska nespadne nikomu tričko, tak ho zase dávám top donátorovi samozřejmě. Pravidla jsou pravidla. Tak streamuji 10 hodin? Dobré, no. Jako já myslím, že dneska stejně budu muset jet minimálně 8 hodinovečku. Nějak do 3, do 4, 100%, protože jsme pozadu. Byl dobrý unlock. A my jsme měli klíč vlastně. To je on, tak malinký. Kámoško však vypadá jak kuřecí křídelko z KFK. Tak, jenom ho zmrazíme rychle, co kdybychom na něco přeměnili, to může fungovat, ne? No jistě, že to nebude. Kámoško, kdybych to byl já, už hned ho zmrazím, nekecám, nemelu sračky, zmrazím ho a dávám ho do kufříku. Ale on musí kurva furt kecat. Mi připomíná jednoho streamera. Skrádáme 80% completion. Hele, když budeme dělat tyhle ty úkoly, tak 80, tak tohle jako moc, tohle se moc nepřipisuje do completion, no. Na completion spíše potřebujeme ty vole, ty Merlinovy výzvy a další volnočasové aktivity. Pokusím se, uvidíme. Uvidíme. Kámoško, tak já to odemknu. Level 3 Logdou, tam bude nějaká legendárka. Dnes to dohraješ, chat, ty vole, mám 66%. Kdybychom dneska to trefili 80, byla by to pecka. Ale nic neslibuju. Záleží. Děkuju Vitide za 200 byťáků a děkuju Knapis ještě jednou za takovou pálku. Chtěl jsem si dát nějakou gambu ve Fifi, ale radši jsem si řekl, že to pošlu tobě. Kurva. Kurva. Děkuju pane Knapis, vážím si toho. A zároveň jsem rád, že se léčíte stejně jako... Hele, já s vámi soucítím, šéfe, já jsem se taky musel dostat, taky jsem se musel zbavit závislosti na Fifi balíčkách. Skončilo to bohužel tak, že jsem přešel z Fifa balíčku na Velo. Ale je to, řekl bych, lepší závislost než balíčky. Takže přeji brzké uzdravení. Přeju brzké uzdravení ze závislosti, je to těžký boj, ale zvládnete to stejně, jako jsem to zvládl já. A letos už jsem si dokázal užít Fifu i bez balíkosů. Děkuju. Monko, díky za to 200 págio, top dono triko. Kámoško, už minule si to vybrečel skrze top dono, to chceš opravdu i po druhé? Revelio. Reky, mám dle Twitche poděkovat, takže děkuju za velmi vzácný drop. Děkuju, nemáš zač. Děkuju, Monko, děkuju za 200 pádio, šéfe. Já nevím, kolik těch triček ještě chceš. Jinak nevím, Monko, jestli jsi tady byl, když jsem to říkal, ale Flygun Killer kolekce už by měla být snad příští týden naskladněná, bude se dělat 100 kusů, takže příští týden začnu rozesílat kodíky všem, kteří si vybrali Flygun Killer tričko, což byla valná většina. A ještě jsem oznamoval, že zároveň k tomu budeme vydávat 50 exkluzivních limitovaných kusů toho Flygun Killer trička, ale v jiné barvě. Co už jsme jednou udělali a bylo to velice populární. A Satanka dodnes lituje, že to nestihla koupit. Děkuju Monko, děkuju Knapis, děkuju
vy ty díku vám ještě jednou, pánové. Jsem rád, že jste tady na Hogwarts Legacy, když tahle ta hra už není v módě. Všichni ji dohráli, ale ne na 100%. Děkuju, děkuju. To je výborné obecenstvo. A díky tomu, že jste tak skvělí, řeknu jeden vtip. Víte, jaký je rozdíl mezi transgender heterosexuální atletkou a Dwayne Drag Johnsonem? Žádný. Oba dva jsou to skvělí lidé, kteří si zaslouží respekt, úctu a lásku. Děkuju, děkuju. Jste výborné obecenstvo. Kurva pajaci, no jistě. A já jsem v hajzlu, jsem dead. A jak mi dal IKčko GG, hajzete. Už mi to nezapisuje do pajaku, zapisuje už jenom 3 a mám klid navždycky snad od nich. Velo nejedu, už dříve jsem jel furt, nakoupil jsem toho dost, mám cca 15 puku doma. Tak už si to jen leží a práší na ně. Jestli jsou to dvojkové, já bych věděl co s nimi. Hrám to od středy a mám 24%. Jahaj, to zní jako výkon někoho, kdo se neživí hraním videoher již 10 let. Čkat, musíme zapomenout na Imperio, naše oblíbený. Kurva, neskýhám zas. Neskýhám. Dobre. Ještě 23 wizardů. Vás? Akio nepomůže, dobrý, já se na to pak podívám zblízka. Doufám, že to dneska dokončíš, Matyášku. Dneska to nedokončím, víš, Matýsku. Bude to trvat ještě tak 25 hodin, než to dohraju na 100%. Já nevím, jak dlouhá je hlavní dějová linka. Jo, sice ty challenge ukazujou 5 hlavních questů, což by jako odpovídalo dokončení 4. výzvy, ale neřekl bych, že to pak bude končit. Takže nevím, kolik ještě zbývá hlavní dějové linky. Záleží asi hlavně na tom. Záleží hlavně na tom. Hele, kdybychom teď dělali jenom ty vedlejšáky. Jo, všechno kromě hlavní dějové linky, to znamená vedlejší úkoly. Ty, tak je to tak na 10 hodin, řekl bych. I když ne, tak na 15 hodin. I když ani ne, záleží. Ale já si myslím, že když to vezmeme kolem a kolem, nejpozději ve středu dohráno. Ale ve středu už zase vychází Atomic Heart a to bych chtěl dát day one. Ale nebo ve středu dáme Hogwarts. Ne, Atomic Heart nevychází ve středu, jsem kokot. Ve středu vychází Returnal a ten můžeme dát, kdy chceme. Takže ve středu Newbies Inventory Slots Unlocked, hovno jak? Nice! Niceovní, niceovní, tak počkat, zmrazíme ho. Aha, on se nechá dobrovolně, dobré. Konečně mám více beastů, musíme jít chytat. Muže a ženy, ať musíme dát ten breeding ještě. Musíme, je tam ještě... Musíme vzít prostě samici, která bude dělat nikdy nebude tvoje na samce. Musí se naprášit, rozprášit. Kurva. Kingdom hrát nebudeš? Nebudu, to nechám Vojtovi. Vojta je mistr Kingdom Come Deliverance. Ten to dohrál už dvakrát, chápeš? Vojta je v tomhletom mistr. Přenechám to jemu. No, já jsem prostě lepší v Hogwarts. Já nechcem robit dějovou linku, bojím se toho, že ta hra skončí skorej, jako by som chcel. No, tak je 100% completion. Ty pičo, to není možné, ne? To co bylo? Není možné, abych zdechl úplně stejně dvakrát. Pajáci, královna pajáků. 40-metrový troll, to je hovno oproti jednomu malému jumpu. Mr. KCD Growy, tak prostě rodina Fisherovic, no. Rodina Fisherů. To je jedno. Takže zítra bude co? Matyášku, ty mě nechápeš, o čem se tady bavím. Jo, Matyášku. Zítra bude Hogwarts. V úterý bude Hogwarts. A ve středu, pokud to neskyneme v úterý, bude Hogwarts. OK? A pak bude ve čtvrtek ještě Hogwarts, i když budeme mít 100%, jenom abych vás nasral. Takže nějak takhle to plánuju. Takže potřebujeme jít chytat zvířata potom. Zvířata, to bude to nejotravnější, OK? To bude to nejotravnější. Takže bychom to mohli udělat dneska. Musíme chytit prostě samice, samce. A můžeme mít více, nevím, jestli můžu mít více species teď.
Uvidíme. Let's go, reálně mě to baví, no prostě hrajeme, dokud nebude 100%, chápeš to, Matyášku? Jsem na tebe hodnej, jenom protože takhle se jmenuje můj starší brácha. Jinak bych byl velice zlej. A nazval bych tě uličníkem. Tak to si nabijeme jednu podperu. Máme tady nějaký bojáky, co nabijou? Tež? Můj brácha se nejmenuje Shmain, můj starší brácha. A mám staršího bratra. A vždycky, když to řeknu, tak někdo napíše: to jsem nevěděl! What a beauty. You keep it close. Nabijím, dobré. Mám vám zaspívat, aby se vám nabíjelo lépe. Z toho péra bude Harryho hůlka? Ano. Podle loru to tak je. Professor Weasley and Deke were right to tell you about the Room of Requirement. Look at all you've done, and how many beasts you've rescued. A phoenix is safe now. Tam chybí ještě jedno zvíře, které potřebuju. Ten Ragnar nebo něco, abych mohl dávat brnka na třetí level. Helping you do such good for so many beasts has given Deke a sense of peace Deke hasn't known in years. Zkoušel se zvysrat Deku. To je ještě příjemnější. Hned se ti uleví. Tak, počkat. Dobré, ale kde mám toho Fénixe? Deke thinks you should be proud of all the potions you've brewed. Já se jdu podívat schválně, jestli tady nemůžu mít další. Kde jsou beasts? Desk of Description Enchanted Loom. Co? Ability to enhance clothes. Jo, to už mám vlastně. Co jsou tam za další věci? Scientific Material Refiner, ano. Botanical Material Refiner, ano. Electric Eclectic Moonstone Essentials, ano. Gothic Material Refiner. Ok, nějaký moonstony navíc by se asi hodily. Dobré, no. Takže podívám se, jestli můžu mít více. Budeme asi lovit zvěř teď, jestli můžeme mít více species naraz tady. Ne, můžu mít tady pořád 4 ze 4 species, tak co mi to navýšilo? Tak, učešeme je aspoň. Máme ještě nějaký beasts? Nemáme, půjdeme asi lovit, jak máme muže a ženu na to rozmnožování. To máme co nejdřív za sebou, to je otravná část o 100% completionu. Tak, skinou spapat potravu aspoň sami? Ani to ne, ty vole. Grabhorn, ano, grabhorn potřebuju, to je pak, někdo psal, že to je pak později v hlavní dějový lince, ten grabhorn. Můžu to mít už teď? Půjdeme na nějakou zvěř. Mluvíš o velu a skočila mi reklama. Ojojoj, FBI, open up. Rozšíří se ti počet slotů na beasty, co můžeš nosit u sebe? Aha, tak to je fajn, ale. To je fajn věc. Tak ještě ho učešeme a dejte mi ty věci, ale do prdele. Sbírání je tragický. Tragický, pánové. To je příšerný. To je absolutní, kurva, příšerný. To je příšerný. Já to nesnáším. Já tě jebu, jebu. To je extrém, tohleto. Mi děláte schválně? To je joik, ne? To je vkýpeček? To je výpeček? Dobrý, já jdu do prdele. Já jdu do prdele. Tak, něco si tady ještě identifikuji. Potřebujeme toho grabhorna. Víte, kde seženem grabhorna? Ukáž, to tělo vypadá nařáchle docela. Level 32, já mám 28 jenom, no. 88 offense, bychom tam mohli přidat, ale potřebujeme toho krabhorna, nevíte? Prosím, to je relaxační hudby tak protivný, ty seš protivnej, kurvo. Nevíte, kde... Víte co, jdeme prostě na zvěř, jdeme chytat zvěř, hlavní linka tě navede.
Okej, já za kým půjdu chytat muže a ženy. A dílej sexy time. Takže kde máme nějaký beasts? Tady máme Diri Kauli, ty jsem doufám ještě nerozmnožil. Aspoň 3 nachytáme. Aspoň 3 nebo 4, my potřebujeme ještě 7 unikátních. Ježišmarja, sorry, to jsem fakt nechtěl, madam. Nechtěl jsem vám takhle prznit dům. Jo, nachytám. A, balones tady máme, to je skvělý, tady jenom jeden. Tak jak to máme z rychlostí? Rychlost jako nepoznám, nic moc. Tak, a kde jsou další balony? Aha, špatný směr. A vždycky chci udělat jednu věc, ale skončím úplně u jiný. Jaj! To není možný. To si jáš prdel ze mě, ne? Hej. Prý vylepšený koště, ty vole, servu toho dementa, který mi tady hodil ten upgrade. No tak se čurák, no. Čihard! Hajzetos, čus. Čus, bílý černochů. Jak dneska klepou kraby v tvém domě, Hajzetos, jo, G. Díky za 21. Hovno, Knapis to dokázal! Gratulace, ty Knapis! Šťastný bastarde. Právě si vyhrál tričko. Jestli budeš chtít, ty byla není problém, převážně mě zůstali tropíce od prejše. GG! Diri Koulové, ty jsem ještě nerozmnožil, takže vezmem ženu. GG, kamaráde. Takže berem ženskou. A kde je chlap, ale? Je to tvoje, Knapis, gratulace, vyhrál si tričko, dosti zaslouženě řekl bych u takových pálek, Knapis, zítra ti napíšu a dám ti vědět, napíšu ti další info ohledně toho trička, ale je to tvoje, šéfe, vyhrál si, gratulačka. Gratulace, takže tady jsou jenom ženský, co to znamená, proč tam bylo napsané chlap plus? Když tam je chlap plus, tak to je nějaká speciální alfa? Tak toho chci. To je chlap plus, to je ten shiny. Můžu je rozmnožit, jo? Gratulace, šéfe. Převážně mi zůstaly Tropical Breeze, jestli jsou to dvojkové, tak beru. Gratulace. On ani podle mě neví, co se děje, ten Knapis. Co tě do toho, píčo? A zapomněl jsem dodat jsou dvojky tvé oblíbeně za dobráme na litry. Knapis podle mě vůbec netuší, že pořád vyhrál to tričko. Knapis, uvědomuješ si, že jsi vyhrál? Gratulace a děkuji ještě strašně moc za to dvoukilíčko k tomu. Zapomněl se dodat, že jsou dvojkové Tropical Breeze, lepší už to být nemůže, Knapis. Tak vyhrál si tričko, tak vyměníme za ty vela. Děkuji, šéfe, děkuji strašně moc za takový obří pálky a zítra ti teda napíšu ohledně toho trika info, jak si vybereš, jaké chceš a ještě, jestli bys mi chtěl poslat ty vela, tak nebudu proti, jestli už nejsou teda usušené, zoxidovaný a zvětralý. Tak je beru. Děkuji ještě jednou moc, pardále, a doufám, že máš aspoň trošku radost z výhry. Děkuji. Tak chytneme ženskou, ta má kardašanský zadek, to poznám hned, že to je žena. Kéž by satánka měla takový. Počkat, a tohle je chlap? Teda myslím. Tak chytím jeho. Kolik ještě potřebuji chytnout beastu, abych měl hotovo? Tak, máme 2 páry další. Dobře, Knapis, gratulace ještě jednou, šéfa, děkuji za tak velký dona. Já jsem rád, když někdo hodí tak velký dončo, když mu spadne triko, to je krása. Jobrknolové. Ještě chytit 2 jobrknoly. Děkuju, Knapis, děkuju moc. Tenhle cápek vydával emote návod, Hajzet vydával emote návod. Však je tady. Počkáte, vůbec nevíš, Hajzete. Já ti zaspívám.
mojí verzi, OK? A venku padá dešť a divím se, že nesníh, ale to nemění nic na tom, že vyšel nový lift s názvem Tropical Breeze. Příchuť je jako multivitamín. Tak, to byl zatím můj nejlepší výkon, si myslím. Děkuju, Knapis, děkuju. Něco za něco. Klesis. Tak, máme ženskou. Expelliarmus. Kurva, to jsem nechtěl. Tady ty jsme ještě nechytli, že? Tak, ještě potřebujeme. Byl jsi trošku vedle? Nebyl. Kámoško, doslova to bylo čistý. Doslova to bylo čistý. Nejsou to ti, co se schovávají, když cítí strach a nebezpečí? Leskejte, ne? Leskejte vy, kurvy. Děkuju. Co je to za zvěř? Kde jsou ti jobrknolové? Já musím být fakt neviditelný, aby tady byli, nebo co? Kde je ten zbytek? Revelio. Aha, tady. Jsou tady nějací muži? Potřebuji chlapy. To je ženská. Co tohle? Chlap. Comments. Jeden Iglesias. Tak, máme chlapa. Pecka. Jsou tam jen desátý každý měsíc, jasné. To je jak babi na úřadě doslova. Field guide page, tam bychom tež mohli skočit výhledově. Nýzl. Skočíme ještě za nýzly. Dobrý, Superstar, další hudební soutěže bych neskoušel. A na co? Na co bych chodil do Superstar, když tady to ocení diváci více a ještě mi za to platí? Proč tady doslova každý cápek říká, že vymyslel hopšup prášok? Tak kdo ho teda vymyslel? Každý si tady ten nápad přivlastňuje normálně. Ale kdybyste viděli ten landing, kdybyste viděli tu přistávací plochu, dejte mi vědět, to bude peklo do 100% completion. Tak, jsem tady pro babu a ženskou. Takže tady máme klasicky ženskou jako první. Kámoško, oni mají tady takový harem, kyborci. Ský jenom ženský. Tak, a ještě chlapáka. Ještě nějakého strongmana. Ty byly už jenom dva, já si myslím, že ale... A, to je chlap plus dokonce, ten je shiny. To je shiny Pokémon. Co znamená, když má plus, že je fakt jako vyzrálej? Dává více materiálu potom? Tak. Pecka, máme další dva, doufám, že mám ještě místo v inventáři. To mluví ta bista, která je u té misky s hopšup prášokom. Aha. Jo, takhle. Chápu. Tady máme pufskýny. Pufskýny jsme ještě neměli, že? Pufštajny. Hypogryfy nepotřebujeme. Čet, máme už pufštajny, nebo pufštajny jsme ještě nebrali? Ještě potřebujeme niflery. To je něco jak LGBTQ+. Aha, že tady není jenom muž a žena, ale že jsou tady i... Aha. Chápu. Ty tam jsou balony, ale daleko. Jo, takhle. Mi vůbec nenapadlo, vidíš tohle? To je chytré. Aby to tolik nebojkotovali. Tak, já nevím, jestli tyhle ty už jsem náhodou nerozmnožil. To je jedno, já mám prostě množírnu. Čím víc, tím líp. Vamos. Ježiky jsou taky jednodušší. A myslím, že už jsem je rozmnožil, ale fakt si nejsem jistý. Ty ptáky už jsem rozhodně. Počká, když je ženská. Neublížím ti, ale ukradu tě tvý rodině. A budu tě česat a krmit jenom jednou za uherský rok. Samice a buzna se ti nerozmnoží, rozmnoží ty vole. Nemá na vybranou. A vůbec to slovo na B se neříká. Já jsem ho neřekl, já jsem jenom citoval zprávu. A pořádně jsem ho za to potrestal. Potrestal jsem ho, tak to se neříká. To se neříká. Říká se,
samice a banány. Ban, ale hovnočer, já jsem jenom četl zprávu, chápeš, abych ho opravil. Já jsem to řekl, to slovo pro edukativní. Pro edukaci prostě, chápeš? Musíte říct to slovo, aby se vědělo, o kterém slově se bavíme. Abych vám řekl, který slovíčko se nepoužívá. Glacius. Takže počkat, to je chlap. Jaký sudy dělá. Takže si můžeme edukačkem povídat o holokaustu. No ano, a musíme se bavit o holokaustu, aby jsme nezapomněli, že se to stalo. Aby jsme nezapomněli, že se stala tato událost. Aby se potom v budoucnu neopakovala, chápeš? Tak je tady ještě nějaký chlap, tady jsou knýzlové. Kurvány, já ty niflery už nenajdu do prdele. Kde jsou nějací niflas další? Já potřebuju koho? Potřebuju ženskou, že? Ti malí zmrdíci jsou jak medojedi, fakt že jo? Ty vole, kam mohli odběhnout? Oni mají nějakou noru. Ale já třeba mám už, já třeba mám ženskou doma. Nejsou to nifleři? Nejsou. Revelio. Oni utekli na ten strom bez tak, ne? Já jsem v prdeli. Tak jsem nasranej, půjdu se tady vyřádit jenom tak. Jen se tady rychle vyřádím na borcích, level 20. Čau šéfe. Ty vole, au. Dej seš můj kámoš. Kolik potřebuje ještě El Goblinos? Ty vole, vy mi berete teda lojalisté. A gobliny už mám asi zabitý všechny. Na tyhle se můžu vysrát klidně. Tak čau, nenajdu tady ještě niflery, jo, teda. Nejsou už back? My si mysleli, že jsem utekl a nejsou back? Nejsou. Já už je nenajdu. Tak. Když se podívám do bestiologie, podíváme se Exploration Room of Requirements. Potřebujeme Rescue 30 Beasts. Tady musíme 10 unique teda a Rescue 30 Beasts. Upgrade your gear 15 times, tak to je v pohodě. Je 30 zvířat, to můžeme udělat, že? Dám 70% hotovo, ty vole, to jsme nějak postoupili, ne? No jo, no, jsme zase udělali něco málo. Tak, jdeme se množit. Jdeme se množit, hoši. Room of requirements a jdeme na to, jeden trvá 30 minut, takže čím dřív to uděláme, tím lépe. Já? Yes? Ty vole, tady je to tak depresivní na to množení. Takže. Počkat, proč můžu jenom hypogryfa? Já je musím prvně vyhodit? Víš co, to se půl chůriu ty hypogryfy. Hypogryfy už jsem species 44. Já bych je nejradši... Kurva, já tady potřebuju všechny, ale. Tak, a koho teď můžu rozmnožit? Diricola, já doufám, že už jsem ho nemnožil. Ne, nemnožil, dobrý. Já jich můžu udělat víc těch ohrad na množení možná, ne? Aby to šlo rychleji. Ale tady už nikoho množit nebudu, já je musím dát prvně, já je musím tam vyhodit na těch dalších místech. Ztráta nepotřebuješ? Pojíčka, však já tam povyhazuju a pak se můžou množit. Tady se taky můžou reálně množit, takže... 12 už. Tady se též můžou množit, takže pohodička. Aha, at least one space must be available in the vivarium, jasně. Takže koho vyhodíme? Ty vole, tady je ženských. Sorry, ale ty... Jdeš zpátky do divočiny, kde zemřeš. Tak. Jobrknola už jsme množili, tak aspoň Pufsteina rozmnožíme ještě, pecka. Běž tam, kde je nový Fénix, tam není nikdo jiný, fakt? A kde to je? Čekat tady ještě, to je ta pláž? To je ta pláž, tady taky můžeme jich pár vyhodit. Tak. Tak tam hodíme ten zbytek. Protože máme dva, který asi nikde nemáme.
Ne, počkat, jobrknula, přece už jsme měli, jo, jobrknula, jsme měli tam. Tak počkat, proč tady není množírna ještě? Chceme tady množírnu. Jsou tam reálné postavy z filmu a knih? Ne, protože je to konec 19. století. Je to 19. století, takže to je mimo. Kolik místa potřebujete? Tak. A jdeme se množit. Ne, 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 žádný výhovorky, jdete souložit. Tak, 6, 10, pecka. Kámoško, to bylo rychlých 500 XP-ků, jak nic. Ještě ho učešeme. Ještě je učešeme aspoň. Matro se hodí na upgradey a potom ještě potřebuju to Grabhornula, nebo jak se jmenuje, no akorát. Ale dobrý, ale dobrý. Už se nemusím bát, že bych neměl nějaký materiály tady. Někdo? Nějaká koža? Proč tady není collect all, nebo proč tady není autokolektor do prdele? Dobrý večer. Díky. Tak. Už se nemusíme bát ani o upgradey. Máme level 34, nový talent. Chytíme si Kentaura. Ne, chytíme si nějakýho Kelta z SS Valoria. Tak, dívejte se, já bych si dal v Dark ve Spells, bych si dal, že ho proměníme na ten výbušný barel. To je přesně spell, který, to je talent, který tady přidal Dan Vávra. Že si dáme tohle. Smražení, to nechceme, asi Damaging Shards, je to fajn, ale dáme si něco v Dark Arts ještě. Killing an enemy with Aveda kills all cursed enemies. Co? Tak to je trošku OP, ale ne. To je trošku OPčku. Aveda zabije všechny cursed enemies, chain instakill, to ti jebe. Všichni musíme přijít na to, já myslím, že když dáte Curcio, tak Curcio kurzuje ještě jeho okolí, takže když dáme Curcio, Imperio a potom Avedu, tak je to GG hotovo. Jo, že když má Curcio, tak to ještě tam je talent, že to chainuje na ostatní. Tak, 23 poušnů. Je všechno v pohodě, jdu se podívat. Máme všechno legendární, že? Takže zvířata máme. Pro nějakou dobu ještě jsem se nešel podívat na toho, ty vole, já si možná budu moci něco vylepšit na trojku. Kde je ten hypogryf? Aha, on tady má svůj vlastní domeček, ty vole. Jázda. Já mám celý ten Dark Vizeta entry na max, jsem schopný dát IK 12 enemy. Zabiják, zaplatý kokot. Tak, dáme tady autofeeder, či? Feeder. Dáme tady breeder. Ten budeme potřebovat. Breeder si tu taky dáme. Tak, tady se taky bude množit. Je tady více Fénixů na tomhle světě, nebo ne? Kdy bude zítra stream? Pátá, šestá, klasička. Tak, a mám 3 fedas. Je tady více Fénixů ještě někde? Ale to kde je ten stubaš? Jak se odsud dostanu? Aha. IKčko 12 enemy, no tak to je luxus docela. Ta Avedat se taky není asi čas, se nechargeuje moc rychle, ne? Tak, co jsem chtěl ještě udělat? Jo, je tu více Fénixů někde? Budeme na nějaký vedlejšáček, ale dovolte mi, abych hodil rychlou k Candu, přátelé. Já mám ještě tady v Hogwartsech 90 vteřin. No, tak to budeme využívat jenom na ty velikány. Nebo až budou všichni cursed. Cursed. No, tak potom. Well, to nevím, kde je. Aha, Last Broom Trial, vamos. Broom upgrade poslední. Vamos. Čer, já si půjdu načipovat vodičku čistou. Prodat gear. Okay, ale musíme jít do Hogsmeadu, koupit poslední broom upgrade. Hned jsem tu, dejte mi minutku. Does it get any more cozy than Hogsmeade?
Tak. Já, hoši, to bylo, vám povím. S těmito brýlemi se sere skvěle. Tak. Tak mám fokus poťáky, tak to rychleji. Hlavně já to budu začínat s vizí, že budu mít Dark Wizard build. No a ty poťáky už bych možná mohl taky začít používat, no. Poťáky už bych taky mohl zakomponovat. Dneska je mezinárodní den prezervativu. Ty vole, Irakone, no, kež by to věděli tehda i rodiče. Joj, kámoško. Joyčík. I set a new record. Tak jdeme na... Ne, to bude trvat než... Aha, tak to bude ještě trvat, než bude poslední upgrade. Máte ovsko, čest. Ani nehledaj pokoj, ale nemůžeš všechno kričí hýba je odzadu, plamen černý, jako ty kary, čest, prvnou má dáče na si u téměř vleče, nechápu. Of course, should have anticipated that. Exactly the kind of report I've come to expect from you. At last, I think I know what needs to be done for my final upgrade. Super, profesore, tak dělej, ale to netrvá za týden. Thank you again for your help. A to se prostě... To si říkal ten Joik. Mě bylo jasný, že jsem nebyl jediný. Bylo to napadlo, ty bylo už jenom 14 vedlejších úkolů a máme to. I tady tyhle ty pitloviny se počítají jako vedlejšáky, což je dobře. Což je dobře, Speak, tady musíme se všema kecat, akorát mít Popy, Naty, Sebastian, kurva, všichni se mnou chtějí kecat. Víte co, chat? Dlouho nebyl nějaký dobrý quest s pavouky v nějaký jeskyni, si myslím, ne? Takže já bych šel na pajaky v jeskyni někde. To bude skvělý vedlejšáček. Dlouho už tady nebyl. Dlouho už tady něco takového nebylo. This must be Arrenshire. I'd best keep an eye out. Protect the Hamlet from spiders. Aha, takže to nebude jeskyně. Že oni budou nabíhat sem, jo? Zmrdí! Potřebuji nějakého malého pavoučího kámoše, ne? Oni jsou level 32, no. Jsem se jim chtěl smát. Potřebujeme udělat ty Ancient Magic výzvy. Ale jim dávám najednou nějak moc, mi přijde. Já jsem si něco vylepšil, nebo co? Že najednou dávám docela dobrý bomby. Za 700, to je docela slušný. Bombarda je pořád docela slabá. Vedlej, kámočka, musím zabít ještě 100 pavouků, si děláš prdel, ne? Aha, dobré no, šefíci, tak ještě 100 pajaků a pak teprve mám hotovo. No, tak to je vynikající. To je kurva skvělý. Jsou level 27. Dobře jim tak. Mary bude vevnitř asi. Dobře jim tak. Aspoň k něčemu je to přefarmení. Mám level 34, ale na 35, až budu mít 35, tak si půjdu koupit nový gear. A když možná už bychom měl začít kupovat teď, protože on často nemá věci na skladě. Čus, Semir. Jak je Nechtům? Už si navštívil konečně naše asijské kamarádky v nějakém obchodáku, aby ti udělali pedikúr.